Ahoj, vítejte v Udělej si sám. No a přáli jste si slis, takže zase bude slis dneska s tímhletím třpitkovým lepidlem. Mám tady roztokné čečky, trošku sody, všechno vám ukážu. Prostě klasický normální slis. Pak tady mám třpitky. A možná, že vás napadá nějaký téma už, bude to růžová. Milu není teda růžový, ale mám tady takovýhle fialovo-růžový bambulky. Takže já chci vidět, co se s tím stane, když to tam dám. A je to prostě všechno laděný do takový růžovo-fialový. Tak. Myslím, že použiju tuhle tu krabičku. Prostě to zamíchám v tom. Takže jako první to lepidlo. Takže to vypadá hodně dobře. Dám tam další třpitky zase porci. Takže se to stalo takový ještě růžovější, tmavší. No a teď přijde Bilu. A zamíchat. Konzistence je teda hodně zajímavá. Hodně hezká. No, teď přijde troška sody. No, teď přijde ten roztok na čočky. Zatřepeme. No a po pár minutkách už to vytahujeme. Táhne se to hodně. V takových vláknech dlouhých. Budu muset míchat. Ale ten slis je hotový. Trošku jako pohybu to ještě bude chtít, ještě trošku míchat, mačkat, hnětat. Ale jinak je to hodně hezký. Má i super velikost přesně do té dozičky a teď tam ještě takhle zapěchuju, nastrkám ty bambulky. Uvidíme, jestli se nechají smíchat. Drží. Ale vždycky se objeví. Ono, se to stalo ještě takový větší s těma bambulkama. Stalo to takový větší objem. Takže myslím, že to je zajímavý. Je to zábava. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte palec nahoru, budeme rádi. Pokud máte chuť, tak odebírejte náš kanál. Zmáčkněte na zvoneček, abyste nepropásli žádný video a těším se příště. Ahoj!